Mezinárodní hudební festival Interporta v Ústí nad Labem. V pátek 1. a sobotu 2. června se vám představí soutěžící kapely z České republiky, Polska, Německa, Slovenska a Velké Británie, jakož i Texmeni, Jelen, Žalman a spol., Hradišťan s Jiřím Pavlicou a celá řada dalších hvězdných hostů. Přesný program a další informace na www.interporta.cz.